Michael Moorcock, Královna mečů. Byly to časy oceánů světla a měst, vznášejících se na obloze, a divokých, létajících bestí z bronzu. Stáda karmínového dobytka, moutnějšího než hrady, plnila bučením rozlehlé pastviny. Mladá a hlasivá stvoření navštěvovala ponuře se valící vody řek. Byla to doba bohů, jejichž neustálou přítomnost bylo možno vysledovat ve všem, co ve všehomíru existovalo. Doba obrů kráčejících vodou. Doba nerozumných trpaslíků a stvoření zbavených tvarů, které bylo možno přivolat neopatrnou nebo horečnatou myšlenkou. A jež neodešla, aniž by způsobila utrpení, nebo pokud jim nebyla složena krutá oběť. Byla to doba magie, zjevení a nestálé přírody, doba podivných událostí a zdánlivě nemožných paradoxů, které mohly přivést k šílenství. Přání, jež se poslušně vyplňovala, a přání, jež se stávala opakem. Doba nočních můr, které se náhle stávaly skutečností. Byly to požehnané časy a byly to temné časy. Časy vládců meče. Byly to časy, kdy vadagové a nadragové, věční nepřátelé, vymírali. Čas, kdy se na světě objevil člověk, otrok strachu. Nebyl si vědom skutečnosti, že většina utrpení a bolestí, které jej obklopovaly, nebyla výsledkem ničeho jiného, než právě faktu, že sám započal svou existenci. Byla to jedna z mnoha ironií svázaných s člověkem, který v těchto dnech svou rasu nazýval Mabdeni. Mabdeni žili krátce, ale hojně se množili. Během několika století se jim povedlo získat převahu na západním kontinentu, kde začal jejich vývoj. Pověry jim zabraňovaly ve výpravách proti zemím Vadagů a Nadragů ještě po následující století či dvě, ale postupně se osmělovali, když nenarazili na odpor. Začali starším rasám závidět. Jejich početné komplexy se stělesnily v podobě závisti a násilí. Vadagové a Nadragové nebyli připraveni na takový vývoj událostí. Ovládali milion, snad více, let celou planetu a ta se teď začala měnit. O existenci Mabdenů věděli, ale považovali je za ne příliš odlišné od ostatních divokých zvířat. Ty dvě staré rasy nezapomněly na vzájemnou nenávist, ale jejich představitelé trávili současně mnoho času tvorbou uměleckých děl, abstraktními úvahami a podobnými činnostmi. Racionální, sofistikovaní, sebejistí naprosto si nepřipouštěli, že by se mohlo cokoliv změnit. Hlavně z tohoto důvodu ignorovali znamení, předpovídající soumrak jejich epochy. Mezi těmi dvěma dávnými nepřáteli neexistovaly vzájemné kontakty, třeba že poslední bitvu svedli před staletími. Vadagové obývali se svými rodinami izolované hrady, rozmístěné po kontinentu, který nazývali Broan Vadak. Neměli mezi sebou spojení a chuť k cestování je přešla už velmi dávno. Nadragové žili ve městech, postavených na ostrovech uprostřed moří, severozápadně od Broan Vadak. I oni žili v osamocení a nezajímalo je ani nejbližší příbuzenstvo. Obě rasy se považovaly za neporazitelné. Obě se mýlili. Člověk, jehož epocha právě začínala, se rozmnožoval jako nákaza a tak se také šířil světem. Tato nákaza ničila staré rasy, kdekoliv se s nimi setkala. Člověk sebou přinášel nejen smrt, ale současně i strach. Jeho hlavní starostí bylo, aby po předchůdcích nezůstalo nic, kromě ruin a kostí. Aniž si to uvědomoval, přinesl na svět psychické a nadpřirozené narušení daného stavu takových rozměrů, že to nedokázali přes veškerou svou moudrost pochopit ani velcí dávní bohové. A velcí dávní bohové poprvé poznali strach. Člověk, otrok strachu, arrogantní ve své nevšímavosti, pokračoval v ničivém pochodu. Byl slepý k výsledkům pustošení, způsobeného jeho malichernými ambicemi. Současně, vzhledem k tomu, že jeho smysly byly omezené, neměl ani ponětí o množství dimenzí naplňujících vesmír.
z níž každá byla svázána s několika ostatními. Člověk nebyl jako vadagové a nadragové, kteří ovládali umění pohybu mezi dimenzemi pomocí síly vůle. Poznali pět plánů a současně pochopili přirozenost mnoha jiných plánů, v nich země existovala. Pochopili jejich význam. Proto se zdálo být velmi nespravedlivé, že tak šlechetné rasy mají ze světa zmizet kvůli bytostem, jež se i nadále příliš nelišily od zvířat. Vypadalo to, jako by už supové rozbili tábor u těla mladého básníka, který stále ještě při vědomí mohl pouze pozorovat, jak jej ptáci pomalu připravují o zázračný život. A nikdy se nedozvědí a nepochopí, co zničili. Kdyby znali hodnotu toho, co rabují, kdyby dokázali pochopit, co ničí, říká starý vadak v románu Jediný květ podzimu, pak bych netrpěl. Byla to nespravedlnost. Tím, že stvořil člověka, vesmír zradil staré rasy. Ale byla to nespravedlnost obvyklá a logická. Kdokoliv může milovat a soudit vesmír, ale ten nemiluje ani neodsuzuje nikoho. Vesmír nedělá rozdílu mezi mnohostí stvoření a objektů, z nichž je složen. Všichni jsou si rovni. Nikdo není zvýhodněn. Vesmír, vybavený pouze hmotou a schopností tvořit, tvoří neustále. Trochu toho, trochu onoho. Nekontroluje, co stvořil, a sám nemůže být kontrolován svými výtvory, i když někteří soudí jinak. Ti, kteří proklínají svět, obracejí se k něčemu, co i tak zůstane nezasažitelné. Ti, kteří zatínají pěsti, hrozí slepým hvězdám. Ale neznamená to, že neexistují jedinci, kteří se pokoušejí bojovat a dosáhnout nedosažitelného. Takové bytosti se najdou vždy. Občas jsou obdarovány nadprůměrnou inteligencí a nemohou se smířit s nezúčastněnou bezduchostí vesmíru. Kníže Korum, Jálen Irsej, byl takovou bytostí. Byl zřejmě posledním z řady vadagů, známý rovněž jako kníže v šarlatovém plášti. Tato kronika vypráví právě o něm. Už víme, že mabdenští stoupenci hraběte, Glandita a Kré, kteří se nazývali Denledýsi, nebo zabíječi, vyvraždili knížeti Korumovi, jeho příbuzné a nejbližší rody. A jak se kníže v šarlatovém plášti naučil nenávidět, zabíjet a toužit po pomstě. Slyšeli jsme, jak Glandit mučil Koruma, utěl mu ruku a vypíchl oko. A jak byl Korum zachráněn obrem brunátným zláru a odvezen na hrad markraběnky Raliny. Hrad postavený nahoře, obklopené mořem. Přestože Ralina byla mabdenská žena, z rodu pocházejícího ze země Livman Ash. Ona a Korum se do sebe zamilovali. Když Glandit přesvědčil kmeny poniů, lesních barbarů, aby napadli markraběnčin hrad, Korumovi pomohly nadpřirozené síly. Tak se Korum s Larinou dostali do rukou čaroděje Šóla, jenž ovládal ostrov zvaný Svi an Fanla Brol, dům přejedeného boha. Tehdy měl Korum možnost setkat se s velice zvláštními a morbidními silami světa. Šol s ním mluvil o snech i realitě. Vidím, že začínáš uvažovat v mabdenských rozměrech, řekl Korumovi. Je to pro tebe asi jediné dobré východisko. Chceš-li žít v tomto mabdenském snu? Je to snad sen? Ptá se Korum. V jistém smyslu ano. Je však velice reálný. Je to něco, o čem můžeš říct, že je snem Boha. Můžeš také říct, že je to sen, kterému Bůh dovolil, aby se stal skutečností. Mám samozřejmě na mysli knížete mečů, který řídí pět plánů. Šol držel Ralinu jako rukojmí a donutil Koruma uzavřít obchod. Dal mu dva dary. Ruku Boha Kvila a oko Boha Rina, aby mu nahradil jeho vlastní chybějící orgány. Tyto drahokamy vykládané a cizí věci byly majetkem dvou bratří, bohů, kteří jsou od té doby, co záhadně zmizeli, známi jako ztracení bohové. Poté řekl Šol Korumovi,
co musí udělat, aby Ralinu zachránil. Musí jít do říše knížete mečů, Ariocha, boha chaosu, který vládne nad pěti plány, od té doby, co je vyrval z rukou Arkina, boha zákona. Ta musí najít srdce knížete mečů, které je uloženo ve věži, jeho hradu a umožňuje mu získat na zemi materiální tvar a tak mít moc. Bez něho by bůh chaosu nemohl vládnout smrtelníkům. S malou nadějí se Korum vydal ve člunu do Ariochova království, ale téměř u cíle jeho loď ztroskotala, když ji těsně minul veliký obr. V zemi podivného národa, Raga Darketa, zjistil, že oko je schopné nahlédnout i do hrozného podsvětí a že ruka může přimět strašlivé bytosti tohoto světa, aby jí sloužily. Zjistil také, že ruka vycítí nebezpečí a nelítostně vraždí, dokonce i tehdy, když Korum zabíjet nechce. Uvědomil si, že tím, že přijal Šolovy dary, převzal i logiku jeho světa a nyní ji nemůže uniknout. Během těchto dobrodružství poznal Korum věčný svár mezi zákonem a chaosem. Podivný cestovatel ze země, Livm an Esh, ho poučil. Jsi řízen vůlí bohů chaosu. Oni tebou vládnou a Arioch je jedním z nich. Před dávnými dobami vedly síly zákona válku se silami chaosu. Síly chaosu vyhrály a ovládly 15 plánů. A jak tomu rozumím, i daleko více. Někteří říkají, že zákon byl zcela zničen a všichni jeho bohové zmizeli. Říkají, že vesmírná rovnováha byla příliš přesunuta jedním směrem a proto je na zemi tolik své vole. Říkají, že svět byl kdysi kulatý a nikoli placatý jako talíř. Některé vadakské legendy tvrdí, že kulatý skutečně byl, odpověděl Korum. O ano, vždyť vadagové zde byli již dávno předtím, než byl zákon vypovězen. A také proto vládci mečů tolik nenávidí staré rasy. Ony nejsou jejich výtvory. Velcí bohové však nemohou přímo zasahovat do smrtelných záležitostí, proto tak činí mabdenskýma rukama. Je to pravda? Zeptal se Korum. Hanafax pokrčil rameny. Taková je pravda. Později v ohnivé zemi, kde žije slepá královna Orese, viděl Korum záhadnou postavu, která zmizela téměř okamžitě, jakmile rukou Kvila zabil Hanafaxe. Ruka věděla, že ho Hanafax zradí. Korum se dozvěděl, že Arioch je rytíř mečů. Xiombark je královna mečů, která vládne nad další části pěti plánů, zatímco nejmocnějším panovníkem mečů, který vládne posledním z pěti plánů, je Mabelode, král mečů. Korum se dozvěděl, že všechna srdce vládců mečů byla uložena tak, aby jich dokonce ani oni sami nemohli dosáhnout. Ale po dalších dobrodružstvích v Ariochově hradu nakonec uspěl a našel srdce knížete mečů, které, aby si zachránil život, zničil. Tím zbavil Ariocha moci a umožnil Arkinovi vrátit se na svůj starý hrad. Korum však vyslechl kletbu vládců mečů a zničením Ariochova srdce předurčil svůj vlastní osud. Hlas mu řekl. Ani zákon, ani chaos nemohou ovládat osudy smrtelných plánů. Musí zde být rovnováha. Ale Korumovi se zdálo, že nebyla žádná rovnováha, když vládl chaos. Rovnováha se někdy posune, odpověděl hlas. Musí se to uvést do pořádku. A v tom je síla smrtelníků, v nápravě rovnováhy. Už jsi začal. Nyní musíš pokračovat až do samého konce. Možná v půli cesty zahyneš, ale někdo jiný tě bude následovat. Korum vykřikl. Já tohle nechci. Nemohu unést takové břímě. Hlas mu odpověděl. Musíš. Po svém návratu Korum zjistil, že Šolova moc pominula a Ralina je svobodná. Vrátili se na nádherný hrad na Mojdelské hoře a věděli, že již nikdy více nebude nikdo rozhodovat o jejich osudech.
Tak stojí ve knize Korum. Kniha první, ve které se kníže Korum setkává s básníkem, slyší zlé znamení a plánuje cestu. Kapitola první. Co vydal Bůh moře? Čisté letní nebe se klenulo nad tmavě modrým mořem, zlatě zelenými lesy na pevnině, horou Mojdel porostlou travou i nad hradem z bílého kamene, který se tyčil na jejím vrcholu. A poslední z rodu Vadagů, kníže Korum v šarlatovém plášti, byl vášnivě zamilovaný do ženy rodu Mabdenů, markraběnky Raleny z Alomglil. Korum Jálen Irsej, který měl pravé oko přikryté páskou posázenou tmavými drahokamy tak, že připomínalo oko hmyzu, a jehož vlastní levé oko bylo velké, mandlového tvaru se žlutou zřítelnicí a purpurovou duhovkou, patřil nepochybně k Vadagům. Jeho hlava byla protáhlá s kuželovitou bradou a zašpičatělýma ušima bez lalůčků, přisedlýma k hlavě. Jeho světlé vlasy byly krásnější než vlasy nejkrásnější mabdenské dívky. Měl široká ústa s plnými rty a růžovou kůži se zlatavými skvrnami. Byl by býval určitě krásný, nebýt toho nezvyklého znetvoření pravého oka a děsivého úšklepku na rtech. A pak tu byla cizí ruka, která často zavadila o jílec meče, když Korum poodhalil šarlatový plášť. Tato levá ruka měla 6 prstů a zdálo se, že je ukrytá v rukavici poseté drahokamy. Ty však tvořily kůži této ruky. Byla to strašlivá zbraň. Rozdrtila srdce samotného rytíře mečů, Ariocha, boha chaosu, a tím dovolila, aby se vrátil Arkin, bůh zákona. Korum byl skutečně odhodlán se pomstít. Bez pochyby byl vázán slibem odplaty za svou vyvražděnou rodinu. Měl zabít hraběte Glandita a Kré, služebníka krále Lir a Broda z Kalenviru, jenž vládl na jihu a na východě kontinentu, který kdysi patřil Vadagům. A také byl příkazem zákona vázán bojovat proti chaosu. Jehož služebníkem byl Lir se svými stoupenci. Toto vědomí mu dodávalo rozvahu a odhodlání, ale také tížilo jeho duši. Stejně tak byl zneklidněn pomyšlením na sílu, kterou získal. Na sílu ruky a oka. Markraběnka Ralina byla krásná. Něžný obličej jí rámovaly husté tmavé vlasy. Měla velké temné oči a něžné červené rty. I ona byla vystrašena kouzelnými dary mrtvého čaroděje Šola, ale snažila se na ně nemyslet příliš. Stejně jako se dřív bránila myšlenkám na svého manžela Markraběte, který se utopil, když jeho loď ztroskotala na cestě do Livm an Esh, do země, kde sloužil a již později zaplavilo moře. Těšila se ze života více než Korum a byla mu velkou oporou. Dříve, když byl nevinný, se také smál svému údělu. Toužebně na ty doby vzpomínal. Ale nostalgie přinášela ostatní vzpomínky. Na milovanou rodinu, jak leží mrtvá, zmrzačená, zneuctěná na trávě u vypáleného hradu Erorn. A na Glandita, ohánějícího se mečem, potřísněným krví Vadagů. Tyto kruté vzpomínky byly silnější než myšlenky na dřívější, klidný život. Navždy se mu usadili v hlavě. Nikdy jej zaplavili celého, jindy se ukryli v temných zákoutích mysli a pouze hrozili, že se znovu vynoří. A když se zdálo, že touha po pomstě ochabuje, znovu ji oživili.
oheň, těla a krev. Válečné vozy barbarských denledisiů. Mosas, železo, surové zlato. Malí koně s hustou hřívou, statní vousatí válečníci v ukradeném vadakském brnění. Otevírají rudá ústa a triumfálně jásají, zatímco v hučivých plamenech pukají a řítí se dolů kamenné zdi starého hradu Erorn. Tehdy Korum poznal, co je nenávist a násilí. Ve snech často vídal brutální Glanditovu tvář, která byla mnohem strašnější než stýrané tváře mrtvých rodičů a sester. A tak se často probouzel uprostřed noci se zuřivým křikem. Jedině Ralina ho dokázala uklidnit. Hladila mu znetvořený obličej a pevně k sobě tiskla jeho třesoucí se tělo. Tehdy, během o něch dní časného léta, ve chvíli míru, se ještě klidně mohli projíždět po pevnině na koních lesem, bez obav z příslušníků z nepřáteleného kmene poniů, kteří prchali při pohledu na loď, kterou Šol poslal za noci jejich útoku. Loď mrtvých z mořského dna s posádkou neboštíků pod velením samotného mrtvého Markra Biete, Ralinina utonulého manžela. Lesy byly plné sladkého života, malých zvířat, zářivých květin a opojných vůní. A třeba, že se jim to nikdy nepodařilo docela, pomáhly hojit rány v Korumově duši. Nabízali mu něco jiného než konflikty, smrt a hrůzu. Ukazovali, že jsou ve vesmíru věci, které jsou klidné, řádné a krásné. A že zákon nabízí víc než strohý řád. Že usiluje o nastolení takové harmonie v 15 plánech, ve které by mohly existovat všechny bytosti bez ohledu na to, jak jsou rozdílné. Zákon nabízí takové prostředí, ve kterém by se mohly rozvíjet všechny hodnoty smrtelníků. Korum ale věděl, že pokud Glandit a jemu podobní žijí, je zákon pod stálým tlakem a hrozí mu, že netvor strachu vše zničí. Glandit musí zemřít, řekl Ralině Korum jednoho krásného dne při projížďce, kdy o hraběti hovořili s očima zahleděnýma do krás lesa. Ralina přikývla, ale nezeptala se, proč se rozhodl tak náhle, neboť to za podobných okolností slyšela již mnohokrát. Přitáhla uzdu a zastavila svou kaštanovou klisnu uprostřed paseky, porostlé lupinami a pryskyřníkem. Sesedla z koně a přidržující dlouhé sukně z aksamitu, protkaného zlatem, brodila se trávou, která jí sahala až ke kolenům. Korum zůstal v sedle svého zlatohnědého hřebce a pozoroval ji. Pohled na ní mu působil radost a Ralina to věděla. Na pasece bylo teplo, ale koruny jilmů, dubů a jasanů, ve kterých měly své domovy veverky a ptáci, tvořily příjemný stín. Ach, Korume, kéž bychom tu mohli zůstat navždy. Mohli bychom si tu postavit domek s nádhernou zahradou. Pokusil se o úsměv. Ale my nemůžeme, namítl. Vždyť i tahle chvíle je prchavá. Šol měl pravdu. Tím, že jsem přijal logiku konfliktu, přijal jsem určitý osud. I kdybych zapomněl na slib, že se pomstím, i kdybych neslíbil bojovat na straně zákona proti chaosu, Glandit by stejně přišel a přinutil nás bránit tento mír. A Glandit je silnější než tyto vznešené lesy, Ralino. Zničil by je přes noc a myslím, že by to udělal s velkou chutí, kdyby věděl, jak je milujeme. Poklekla a přivonila ke květinám. Musí to tak vždycky být. Musí nenávist vždy plodit nenávist a láska musí být tak bezmocná? Má-li Bůh Arkin pravdu, nebude tomu tak navždy. Ale ti, co věří, že láska by měla být mocná, musí být připraveni i zemřít, aby její moc ještě posílili. Z nenadání zvedla hlavu a podívala se na něj očima plnýma úzkosti. Pokrčil rameny. Je to pravda, dodal. Pomalu se zvedla a vydala se ke svému koni. Vsunula nohu do třmenu a vyhoupla se do sedla.
Korum zůstal a pozoroval, jak se tráva a květiny znovu pomalu napřimují v místech, jimiž před chvílí ralina prošla. Je to pravda. Vzdychl a obrátil koně k pobřeží. Raději bychom se měli vrátit, zamumlal, než moře zaplaví hráz. O malou chvíli později se vynořili z lesa a cválali podél pobřeží. Modré moře se rozlévalo po bílém písku, ale ještě byl před nimi vidět kus přírodní hráze, běžící po mělčině k hoře, na které stál Moidel, vzdálená a zapomenutá výspa civilizace Livem an Ash. Kdysi stál zámek na pevnině uprostřed lesů, ale nyní tuto zemi zalilo moře. Mořští ptáci s křikem kroužili pod bezoblačným nebem. Občas se potopili, aby zobáky ulovili rybu a s kořistí se pak vraceli do hnízd mezi skalisky Moidelské hory. Korum a Ralina se přiblížili k hrázi, kterou mělo za chvíli pohltit moře, a kopyta koní dusala v písku a v pěnivém příboji. V tom Korumovu pozornost upoutal jakýsi pohyb daleko na moři. Vzpřímil se v sedle a zadíval se do dálky. Co je to? Zeptala se ho. Nevím to jistě. Možná nějaká velká vlna. Ale v této době nebývá moře rozbouřené. Podívej se, ukázal v dále. Vypadá to, jako by se ve vzdálenosti asi 2 mil rozprostřela nad mořem mlha. Těžko se to sleduje, řekla ohromeně. Je to vlna. Také u pobřeží se moře začalo vzdouvat mohutným přílivem vln. Jakoby kolem proplouvala obrovská loď velkou rychlostí, usoudil Korum. Něco mi to připomíná. Potom se pozorně zahleděl na mlžný opar nad hladinou. Vidíš to? Ten stín. Siluetu muže v mlze? Ano, vidím to. Je to obrovské. Je to přelud nebo nějaký světelný klam? Ne, zavrtěl hlavou Korum. Už jsem to viděl. Je to obr. Velký rybář, který způsobil ztroskotání mé lodi u pobřeží Kolor Krach. Brodící se bůh přikývla. Znám ho. Nazývají ho rybářem. Legenda vypráví, že je to osudové znamení, když se objeví. I pro mne bylo osudovým znamením, když jsem ho viděl naposled, řekl Korum s trochou humoru. Teď se začaly valit ke břehu velké vlny a oni stále v sedlech před nimi ustupovali. Přibližuje se a mlha se táhne za ním. Opravdu byla blíž a blíž. Vlny se zvětšovaly a obrovský rybář byl pořád zřetelnější. Teď už mohli zcelésně rozpoznat jeho siluetu. Ramena měl schýlená, jak za sebou táhl velikou síť a pomalu se brodil vodou. Co se myslí, že tady chytí? Zašeptal Korum. Velryby? Vodní nestvůry? Všelicos, odpověděla Ralina. To, co je na mořské hladině i pod ní. Zachvěla se. Přírodní hráz byla nyní zcela skryta pod mohutnějícími vlnami a pokračovat v cestě již nebylo možné. Museli ustoupit ještě víc k lesu, protože se pláží valily obrovské vlny, které se rozbíjely o skaliska a pobřežní štěrk. Mlha dorazila až k ním. Trochu se ochladilo, přestože na obloze stále zářilo slunce. Korum si přitáhl plášť. Až k lesu doléhal zvuk burácející vody, jak se obr dál brodil pravidelnými kroky příbojem. Korumovi připadal jako bytost, která je navždy odsouzena vléci všemi oceány světa své břímě. Obrovskou síť, aniž by našel to, co hledal. Říká se, že rybaří pro svou duši, zašeptala Ralina. Pro svou duši. Najednou se postava napřímila a vytáhla síť z vody. Zmítalo se v ní mnoho tvorů, někteří z nich zcela neznámí. Brodící se bůh si pozorně prohlédl úlovek a potom všechno vytřepal zpět do moře.
Pomalu kráčel dál v marné snaze ulovit cosi, co se mu zřejmě nikdy ulovit nepodaří. Mlha na pobřeží se začala rozplývat a nejasná silueta obra zamířila zpět na moře. Hladina se vrátila tam, kde byla. Mlha zmizela za obzorem. Kormův kůň zafrkal a nohou zahrabal ve vlhkém písku. Kníže v šarlatovém plášti se podíval na ralinu. Vyděšené oči upírala k obzoru. Rysy jí stuhly. Nebezpečí je pryč, snažil se jí uklidnit. To nebylo nebezpečí, odpověděla ralina. To bylo varování před nebezpečím, které brodícího se boha obvykle následuje. To pouze říkají legendy. Pohlédla na něj a její oči znovu ožily. A což pak nemáme důvod věřit starým legendám? Korum kývl. Pojď, ať jsme zpátky na hradě, než se hráz zatopí podruhé. Koně se vděčně pohnuli a zamířili k útočišti, Mojdelskému hradu. Moře se rychle zvedalo po obou stranách kamenité cesty a koně se z vlastní vůle rozběhly. Konečně dospěli k velké hradní bráně, která se otevřela, aby mohli vjet dovnitř. Ralininy bojovníci byli rádi, že je jejich paní s Korumem zpátky na hradě. Se znepokojením jim sdělovali vlastní pozorování. Také jste viděla toho obra, má paní? Ptal se vzrušeně správce Beldan, když se běhl ze schodů západní věže. Možná je tu další spojenec Glandita. Tvář jindy tak veselého muže byla dnes velice zachmuřená. Co ho asi odehnalo? Nic, řekla Ralina a sesedla z koně. Byl to toulavý bůh. Vyšel si jen na lov. Beldan si oddechl, protože jako všichni obyvatelé Mojdelského hradu stále očekával nový útok. V podstatě se však nemýlil, neboť dříve či později Glandit znovu přitáhne a přivede sebou mnohem silnější spojence, než jsou pověrčiví a zbabělí bojovníci kmene Poniů. Slyšeli, že se Glandit po neúspěšném útoku na Mojdelský hrad vrátil na dvůr Kelenvir, aby požádal krále Lir a Brodeho o armádu. Možná, že až přijde příště, připlují s ním i lodě, které zaútočí z moře, zatímco sám napadne hrad po souši. Takový útok by byl určitě úspěšný, protože Mojdelská posádka je malá. Slunce zapadalo, když mířili k hlavnímu sálu hradu, kde je čekala večeře. Korum, Ralina a Beldan zasedli společně k jídlu. Avšak Korumova smrtelná ruka častěji zamířila ke čbánu s vínem a jen zřídka sáhla po jídle. Korum byl zamyšlený a jeho sklíčenost nakazila i ostatní, takže všichni seděli mlčky a téměř nikdo se nesnažil navázat hovor. Strávili takto 2 hodiny a Korum pil a pil. Najednou zvedl Beldan hlavu a zaposlouchal se. Také Ralina zaslechla neurčité zvuky a zamračila se. Pouze Korum vypadal, jako by nic neslyšel. Ozývalo se neustálé klepání. Pak bylo slyšet hlasy a klepání na chvilku ustalo. Když hlasy utichly, klepání se opakovalo. Beldan vstal. Zjistím to. Ralina pohlédla na Koruma. Zůstanu tady. Kníže měl skloněnou hlavu a zamyšleně si prohlížel dno svého poháru. Občas si sáhl na pásku zakrývající jeho záhadné oko, anebo si zamnul 6 prstů na Kvilově ruce a hloubal nad bezvýchodnou situací. Ralina pozorně naslouchala. Uslyšela Beldanův hlas. Ťukání ustalo a pro změnu byl všude klid. Beldan se vrátil do haly. U brány čeká nějaký poutník, informovali. Odkud je? Říká, že je to prostý poutník,
který se dostal do nesnází a hledá útočiště. Není to úskok? Nevím. Korum vzhlédl. Cizinec? Ano, pane, odpověděl Beldan. Možná Glanditův špech. Korum nejistě vstal. Půjdu se podívat k bráně. Ralina se dotkla jeho ruky. Jsi si jist? Samozřejmě. Přejel si rukou obličej a zhluboka se nadechl. Dlouhými kroky pak zamířil k bráně, následován Ralinou a Beldanem. Když došel k bráně, klepání se ozvalo znovu. Kdo jsi? Zvolal Korum. Co tě přivádí a co žádáš od obyvatel Mojdelského hradu? Jsem Jarej a Konel. Poutník. Nemám zvláštní přání, ale byl bych vám velice vděčen za trochu jídla a možnost přespat v nějakém suchém koutě. Jsi z Livm an Esh? Zeptala se Ralina. Jsem odevšad a odnikud. Jsem možná člověk a možná ne, ale jedno určitě nejsem. Nejsem váš nepřítel. Jsem celý mokrý a třesu se zimou. Jak ses dostal k Mojdelu, když hráz je zatopena vodou? Zeptal se Beldan. Obrátil se ke Korumovi. Už jsem se ho na to ptal, ale neodpověděl mi. Cizinec za branou něco neurčitě zamumlal. Co jsi říkal? Vykřikl nervózně Korum. Čert tě vem. Něčím takovým se člověk nerad chlubí. Byl jsem chycen společně s rybami do obrovské sítě a zavlečen sem. Ze sítě jsem se dostal kousek od pobřeží. Doplaval jsem k tomuto zatracenému hradu, vyšplhal se po těch zatracených skalách a zaklepal na tuhle zatracenou bránu. A teď se asi dohaduj se zatracenými hlupáky. Což pak na Mojdelu nevědí, co je to láska k bližnímu? Všichni tři stáli úžasle u brány a byli stále více přesvědčeni, že cizinec není spojencem krutého Glandita. Ralina dala pokyn a její bojovníci začali otevírat mohutnou bránu. Když se skřípením částečně otevřela, vešel dovnitř štíhlý, urousaný chlapík. Na sobě měl nezvyklý oděv, na zádech nesl vak a na hlavě měl klobouk, jehož široká krempa byla nasáklá vodou a visela mu přes obličej. Také dlouhé vlasy měl úplně mokré. Byl poměrně mladý a vypadal docela dobře. I přes zubožený vzhled se mu v inteligentních očích zračil náznak pohrdání. Uklonil se Ralině. Jarej a Konel, k vašim službám, madam. Jak jsi mohl uchránit klobouk, když jsi plaval v moři takovou dálku? Zeptal se ho Beldan. A vak, když už jsme u toho. Jarej a Konel vyslechl otázku a přihmouřil oči. Nikdy nestrácím klobouk a jen zřídka kdyvak. Poutník jako já se brzy naučí udržet si svůj skromný majetek za všech okolností. Jsi opravdu poutník? Zeptal se Korum. Jarej a Konel vypadal trochu netrpělivě. Vaše pohostinnost mi připomíná něco, s čím jsem se setkal v zemi zvané Kalenvir. Vy přicházíte z Kalenviru? Byl jsem v Kalenviru, ale vidím, že vás se nemohu dotknout ani tímto přirovnáním. Promiňte, omluvila se Ralina. Pojďte prosím, jídlo je už na stole. Řeknu služebnictvu, aby vám přinesli suché šaty na převlečení a ručník. Vrátili se do hlavního sálu, kde se Jarej a Konel rozhlédl. Útulné, pravil významně. Posadili se a pozorovali ho, jak si stahuje mokré šaty, až před nimi stál úplně nahý. Poškrábal se na nose a když mu sluha přinesl suchý ručník, začal se pečlivě utírat, ale jiný oděv odmítl. Místo něj se zabalil do druhého ručníku, posadil se ke stolu a dal se do jídla a pití. Vezmu si své vlastní šaty, až uschnou, řekl služebníkovi. Necítím se dobře v cizích šatech. Dej pozor, až budeš sušit klobouk. Krempa musí být sklopená přesně takto.
Když dal služebnictvu pokyny, obrátil se ke Korumovi s podivným úsměvem na rtech. Jaké máš zvláštní jméno v této zvláštní době na tak zvláštním místě, můj příteli? Nerozumím ti, zavrtěl Korum hlavou. Ptal jsem se tě na jméno. To se totiž mění, stejně jako moje. Rozdíl je však v tom, že já o tom většinou vím a ty ne. Nebo naopak. Někdy jsme stejní tvorové a někdy tak pouze vypadáme. Korum potřásl hlavou. Ten člověk mluvil jako blázen. Například pokračoval Járy a hltal z talíře plátky mořských ryb. Já jsem se jmenoval někdy Timeras a jindy zase Šalenak. Občas jsem hrdina, většinou však hrdiny pouze doprovázím. Tvá slova nedávají příliš mnoho smyslu, pane, řekla Ralina jemně. Obávám se, že ti kníže Korum nerozumí a my ostatní také ne. Járy se usmál. Ach, pak tohle je jeden z těch časů, kdy si hrdina uvědomuje pouze jednu existenci. Dobrá, předpokládám, že je dost nepříjemné pamatovat si všechny inkarnace, speciálně když koexistují. Já poznávám knížete Koruma jako starého přítele a on nepoznává mne. To však nevadí. Dojedl, znovu si utáhl ručník kolem pasu a pohodlně se opřel. Vypadá to, že nám tu dáváte hádanku a nechcete podat bližší vysvětlení, řekl Beldan. Hned vám to vysvětlím, odpověděl trpělivě Járy, protože si z vás nechci zbytečně tropit žerty. Nejsem obyčejný poutník a mým osudem je, jak se zdá, pohybovat se v čase a ve všech plánech. Nevím, kdy jsem se narodil a nepočítám s tím, že zemřu. V přijatelném smyslu. Někdy se nazývám Timeras, avšak jsem-li kdekoliv mimo, pak pocházím z Tanelornu. Ale Tanelorn je mýtus, vykřikl Beldan. Všechna místa jsou svým způsobem mýtus. Však Tanelorn je mýtus víc než bytostný. Může být nalezen, hledáte-li ho, kdykoliv v multivesmíru. Kdo tady opravdu jsi? Zeptal se znovu Korum. Svého času jsem psal poezii a hry, ale mým hlavním povoláním by mohlo být to, že jsem přítelem hrdinů. Cestoval jsem pod různými jmény, samozřejmě v různém přestrojení. S Regheirem, rudým lukostřelcem. Do Xerlerenes, kde lodě plují po obloze stejně tak, jako tvé tady po mořích. S Elrikem Smelnybone jsem putoval do království mrtvého boha. S Asquilem z Pompeji jsem se dostal do hlouby multivesmíru, kde se prostor neměří na míle, ale galaxie. A s Hawkmoonem z Kelnu jsem putoval do Londry, kde lidé nosí masky vykládané drahými kameny, které představují různá zvířata. Viděl jsem budoucnost i minulost. Viděl jsem různé planetární systémy a poznal, že čas vlastně neexistuje a že prostor je pouhá iluze. A bohové? Zeptal se nedočkavě Korum. Myslím, že si je sami vytváříme, ale nejsem si jistý. Tam, kde si primitivové vytvořili kruté bohy, aby si dokázali vysvětlit bouře, tam si kultivovanější národy stvořili bohy chytřejší pro vysvětlení věcí abstraktnějších, které jim byly záhadou. Často slýchám, že bohové by nemohli existovat bez smrtelníků a smrtelníci bez bohů. Ale bohové se zjevují, přerušilo Korum. Mohou ovlivňovat naše jednání a osudy. A my můžeme ovlivnit jejich, že ano. Tvoje vlastní zkušenosti to potvrzují, pošeptal Beldan Korumovi. Ty tedy můžeš podle přání putovat mezi 15 plány, řekl Korum tiše. Tak jako kdysi, jeden vadak. Járy se usmál. Mohu a nemusím putovat, kam se mi zachce. Podle přání. Mohu se také vrátit do Tanelornu, jestliže si to přeji, ale většinou putuji od existence k existenci, bez zřejmého důvodu. Také obvykle zjistím, že jsem nucen hrát svou roli, ať jsem kde jsem.
Tou rolí je být společníkem vítězů, věčným přítelem hrdinů, proto jsem tě hned poznal. Ty jsi totiž, jak já říkám, jeden z nich. Věčný vítěz. Poznám ho v jakékoliv podobě, ale on vždy nemusí poznat mě. Snad jen v dobách mé ztráty paměti jsem ho vždy nepoznal s jistotou. A ty sám nejsi nikdy hrdinou? Býval jsem hrdinský. Doufám, že si toho někdo všiml. Možná jsem dokonce byl svým způsobem hrdina. A opět, je to občas můj osud, být jednou stránkou konkrétního hrdiny. Částí dalšího muže nebo skupiny jiných mužů, kteří dohromady vytvářejí jednoho velikého hrdinu. Látka naší vlastní identity je rozvátá ekvivalenty větrů, se všemi jejich vrtochy, po celém multivesmíru. Dokonce jsem slyšel i teorii, podle níž jsou všichni smrtelní tvorové pouze aspekty jediné kosmické identity. Někteří dokonce věří, že dokonce i samotní bohové jsou součástí této identity. Že všechny plány existence, všechna období, která přicházejí a odcházejí, veškerý prostor, který se objeví a zanikne, všechny myšlenky tohoto vesmírného ducha jsou jenom různými fragmenty jeho osobnosti. Podobné spekulace možná nikam nevedou, ale zcela určitě mohou změnit chápání našich bezprostředních problémů. S tím souhlasím, řekl mu Korum s porozuměním. A teď nám prosím podrobně vysvětli, jak ses dostal až na Moidel. Vysvětlím, co budu moci, příteli Korume. Náhodou jsem se ocitl na podruhém místě, zvaném Kalenvir. Jak jsem se tam dostal, si vůbec nepamatuji. Ale na to jsem už zvyklý. Kalenvir, kamenitý a nepřívětivý, se mi vůbec nelíbil. Byl jsem tam sotva několik hodin a už jsem upadl v podezření místních obyvatel. Jen díky tomu, že jsem ukradl válečnou dýku, vyšplhal na střechy, ukradl válečný vůz a pak na nedaleké řece člun, jsem se před nimi zachránil a podařilo se mi dostat k moři. Protože jsem se obával přistání u pobřeží, plul jsem v úctivé vzdálenosti, když najednou vše zahalila mlha a moře vypadalo jako před bouří. Ve stejném okamžiku jsem se svým člunem ocitl v pestré směsici ryb, nestvůr, mužů a všelijakých jiných tvorů, které bych těžko popisoval. Chytil jsem se i s člunem do obrovské sítě, která mne, stejně jako ostatní, uvěznila a vlekla velkou rychlostí. Jak jsem vůbec mohl dýchat, si nepamatuji. Najednou se síť obrátila jakoby na ruby a my jsme byli všichni volní. Moji společníci se rozprchli na všechny strany a já zůstal ve vodě sám. Zahlédl jsem tuto horu a váš hrad. Pomocí nějaké dřevěné desky jsem doplaval až sem. Kalenvir, řekl Beldan. Slyšel jsi v Kalenviru o muži jménem Glandit a Kré? Jári se zamyslel. O nějakém hraběti Glanditovi mluvili v krčmě, myslím a s určitým uznáním. Usoudil jsem, že je to silný bojovník. Vůbec, celé město vypadalo, že se připravuje na válku, ale nepochopil jsem, kdo je jejich nepřítel. Myslím, že se značným odporem mluvili o nějaké zemi zvané Livm an Esh a čekali spojence ze zámoří. Spojence? Snad z ostrovu na dragu? Zeptal se ho Korum. Ne, myslím, že ne. Myslím, že mluvili o zemi Bro an Mabden. Kontinent na západě, zvolala Ralina téměř bez dechu. Neznám mnoho obyvatel, kteří na Mabdenu žijí, co však je přinutilo připravovat se na válku proti Livm an Esh. Možná stejný duch, jaký je vedl k tomu, aby zničili můj národ, řekl trpce Korum. Závist a nenávist vůči míru. Tvůj národ, jak si říkal, přijal mnoho vadakských zvyků. To stačí, abyste si vysloužili nepřátelství Glandita a jeho druhů. To je pravda, přitakala Ralina. Pak to ale znamená, že nejsme jediní, kdo je v nebezpečí. Livm an Esh nevedla válku už více než 100 let. Nebudou na invazi připraveni.
Sluha přinesl Járyho oděv. Byl suchý a čistý. Járy poděkoval a začal se oblékat se stejnou samozřejmostí, s jakou se předtím svlékl. Jeho košile byla ze světle modrého hedvábí a široké kalhoty měly stejně jasnou šarlatovou barvu jako korumovo roucho. Kolem pasu si zavázal širokou žlutou šerpu a k ní si připnul opasek se šavlí v pochvě a dlouhým tesákem. Natáhl si měkké boty, které mu sahaly až ke kolenům, a kolem krku si uvázal šátek. Tmavě modrý plášť položil na lavici vedle sebe, společně s kloboukem, který si pečlivě upravil podle svého, a vakem. Vypadal spokojeně. Raději byste mi měli říct vše, o čem se domníváte, že bych to měl vědět. Pak vám možná pomohu, navrhl. Získal jsem na svých cestách velké množství zkušeností a informací, většinou zbytečných. Korum mu tedy pověděl o vládcích mečů a 15 plánech, o bitvě mezi zákonem a chaosem, o pokusech zachovat vesmírnou rovnováhu. Járy a Connell mu naslouchal a zdálo se, že mnoho z toho, co slyšel, už zná. Když Korum skončil, Járy prohlásil. Je jasné, že v tuto chvíli by nemělo pražádný smysl snažit se spojit s Lordem Arkinem a požádat ho o pomoc. Nad těmito plány totiž vládne Ariochova logika a musí být úplně potřena, aby Arkin a s ním i zákon mohli opravdu uplatnit svoji skutečnou moc. Symbolem bojů mezi bohy je vždy mnoho mrtvých a bez pochyby válka, která vypukne mezi králem Lyr a Brodem, ale Vm an Ash bude odrazem války mezi zákonem a chaosem v dalších plánech. Jestliže ten, kdo slouží chaosu, vyhraje. Jestliže vyhraje armáda krále Lyr a Broda. Ve skutečnosti to bude znamenat, že Arkin může znovu ztratit svou moc a chaos bude triumfovat. Arioch však není nejmocnější ze všech vládců mečů. Xiombark má v plánech, kterým vládneme, větší moc než on. A Mabelot má dokonce ještě větší moc než Xiombark. Dovolím si říct, že jste tu ještě nezažili skutečnou vládu chaosu. Nepotěšil si mě, řekl Korum. Možná je lepší znát celou pravdu, snažila se ho utěšit Ralina. Mohou podle tebe poslat ostatní vládci mečů pomoc králi Lyrovi? Zeptal se Korum. Přímo ne. Je však mnoho způsobů, jak by mohli zasáhnout, třeba pomocí poslů a agentů. Chtěl bys znát víc o Lyrových plánech? Samozřejmě, odvětil Korum. Ale to je nemožné. Járy se usmál. Doufám, že chápeš, jak užitečné je mít tak zkušeného společníka, jako jsem já. Domluvil a sáhl do svého vaku. Vytáhl z něj něco, co začalo k jejich překvapení jevit známky života. Vypadalo to klidně, vzhledem k faktu, že to strávilo minimálně jeden den ve vaku. K velikému úžasu všech kolem to otevřelo velké oči a zavrčelo to. Byla to kočka, nebo spíš zvíře kočce podobné, protože na zádech to mělo složená, krásná černá, bíle tečkovaná křídla. Zbytek těla byl černý a bílý jako obyčejná kočka. Bílý čenich, bílé tlapky a náprsenka. Tvor vypadal přátelsky a klidně. Járy mu podal jídlo ze stolu. Divoce zamával křídly a hladově se do něj pustil. Ralina poslala sluhu pro mléko, a když se to malé zvíře napilo, posadilo se na lavici vedle Járyho a začalo se mít. Nejdřív hlavu, pak tlapky a tělo a nakonec i křídla. Takové zvíře jsem nikdy neviděl, zamumlal Beldan. Ani já jsem na všech svých cestách nepotkal jiné podobné zvíře, přikývl Járy. Je to přátelský tvor a velmi často mi pomáhá. Občas se naše cesty rozdělí, toho pak nevidím celou věčnost. Ale pak jsme zase spolu a nikdy na mne nezapomene. Říkám mu Vousáč. Není to zrovna originální jméno, já vím, ale vypadá tak, ne? Myslím, že vám nyní pomůžeme oba. Jak nám můžete pomoci? Zeptal se nedůvěřivě Korum a upřeně se díval na okřídleného kocoura. Jak, moji přátelé? Tady Vousáč může letět na dvůr krále Lyra
a pozorovat, co se tam děje. Až zjistí, co potřebujeme, vrátí se zase k nám. Co pak umí mluvit? Pouze se mnou. Není to totiž řeč jako taková. Dovolíte tedy, abych ho tam poslal? Korum byl velice překvapen. Křečovitě se usmál a pravil. Proč ne? Pak tedy půjdu hned teď s vousáčem na cimbuří vašeho hradu a s vaším dovolením mu řeknu, co má dělat. Všichni tři tiše pozorovali Járyho, jak si obřadně nasadil klobouk. Vzal kocoura, uklonil se a zamířil ke schodům, které vedly na cimbuří. Připadá mi to jako sen, řekl Beldan, když Járy a Konel zmizel. Sen? Povzdechl si Korum. Nový sen teprve začíná. Doufejme, že ho přežijeme. Kapitola 2. Schromáždění v Kalenviru. Malý okřídlený kocour letěl černou nocí na východ, až se konečně dostal na ponurý Kalenvir. Nad celým městem stoupal kouř z tisíců pochodní a zdálo se, že úplně zakryje svit měsíce. Domy a hrady byly postaveny z kvádrů temné žuly a nikde nebyly křivky nebo měkké linie. Dominantou zbytku města byla sklíčená masa sídla krále Lir a Broda. Přestože bylo nebe bez jediného mráčku, kolem temného cimbuří hradu se neustále blízkalo ve všech barvách a byly slyšet rány jako hromy za bouřky. A právě k tomuto sídlu teď kocourek zamířil. Snesl se na šikmou střechu hradní věže a složil křídla na záda. Rozhlédl se svýma velkýma žlutýma očima, jako by se rozmýšlel, kudy vstoupit do hradu. Měl naježenou srst, dlouhé vousy se mu vzrušeně chvěly a ocas nesl toporně vztyčený. Nejenže si uvědomoval přítomnost magických sil, ale také cítil jednoho nepřirozeného tvora, kterého nenáviděl daleko víc než všechny ostatní. Obezřetně se spustil po straně věže, až se dostal k úzkému oknu a protáhl se dovnitř. Ocitl se v temné kruhové místnosti. Otevřenými dveřmi byly vidět točité schody, které vedly do nitra věže. Začal po nich ostražitě sestupovat a chvílemi se ztrácel ve stínech, které schodiště obestíraly. Kalenvirský hrad byl královstvím stínů. Nakonec před sebou zahlédl mihotavou záři pochodní. Zastavil se a opatrně nahlížel do dveří. Pochodně ozařovali dlouhou, úzkou chodbu. Z jejíhož konce bylo slyšet hlasy, řinčení zbraní a cinkot konvic s vínem. Kocour roztáhl křídla a přeletěl do stínu pod střechu, kde spíš tušil, než viděl tmavý trám, po kterém mohl sešplhat. Trám vedl skrz zeď. Kolem něj byl malý otvor, kterým se kocour protáhl a uviděl dole velké schromáždění mabdenů. Popošel ještě o kousek dál, posadil se a pozorně sledoval každý pohyb pod sebou. Uprostřed velkého sálu Kalenvirského hradu bylo pódium vytesané z jednoho bloku neopracovaného obsidiánu a na něm žulový trůn, vykládaný křemenem. Kdo si se snažil vyřít do kamene jakési obludy, ale dílo zůstalo jen v hrubých rysech a nedohotovené. Nicméně tyto výjevy působily určitě daleko zlověstněji v tomto stavu, než kdyby byly dokončeny. Na trůně seděly tři osoby. Na každém z asymetrických ramen seděla nahá dívka s obscénním tetováním na těle a držela v ruce džbán, ze kterého dolévala vínem pohár muži, který seděl na samotném trůně. Byl velký,
určitě více než 700 vysoký, a na dlouhých, suchaných vlasech měl korunu ze světlého železa. Kolem čela je měl spletené do krátkých copů. Byly žluté, ale nyní už prokvetlé bílou a zdálo se, že se jim snaží vrátit původní barvu. Také vousy měl žluté, místy prošedivělé. Obličej měl vychrtlý, posetý drobnými želkami a z hlubokých očních důlků hleděly oči podlité krví. Vybledle modré, plné nenávisti, prohnanosti a podezřívavosti. Od hlavy až po paty byl zahalený do roucha, které kdysi patřilo vadagům. Nyní byl brokát a samet potřísněný vínem a jídlem. Přes roucho měl přehozený špinavý plášť z vlčí kůže, nepochybně ušitý kmeny východních mamdenů, kterým tento muž vládl. Ruce měl poseté ukradenými prsteny, které strhal z prstů zavražděných vadagů a nadragů. Jedna ruka mu spočívala na jílci velkého, otlučeného železného meče. Druhá svírala bronzový pohár posetý diamanty, ze kterého kapalo husté víno. Trůn obklopovala stráž z válečníků, stojících ke svému pánovi zády, stejně velkých nebo dokonce ještě větších než sám muž na trůně. Stáli nehybně, rameno u ramene, meče vytasené. Měli velké štíty a dlouhé meče. Mosazné přilby jim z větší části zakrývaly obličej a zlostný pohled upírali do prázdna. Byla to Asperova a Grimova garda, naprosto oddaná muži na trůně. Král, Lir a Brode otočil velkou hlavu a přehlédl celou síň. Byla zaplněna bojovníky. Jedinými ženami v této síni byly ony nahé tetované služky, které nalévaly víno. Měly špinavé vlasy a těla samou modřinu. Pohybovaly se jako neživé přízraky a s těžkými džbány, které si opíraly o boky, se proplétaly mezi brutálními mabdenskými bojovníky ve válečné zbroji. Z těchto mužů čpěl pot a zápach krve, kterou prolévali. Kůže jejich oděvů podivně vrzala a výzbroj řinčela, když zvedali k odulým rtům poháry s vínem. Ještě nedávno se tu konala hostina, ale teď byly stoly i lavice uklizené a kromě těch, kteří nevydrželi příval vína a byli odtaženi do koutů, všichni bojovníci stáli a pozorovali svého krále a čekali, až promluví. Světlo z kovových pánví, zavěšených na stropních trámech, vrhalo nepravidelné stíny, ve kterých oči válečníků plály jako oči dravých šelem. Vojáci, kteří se nacházeli v této síni, však byli pouze velitelé. Byla to hrabata, vévodové a kapitáni, kteří přijeli ze všech koutů Lirova království, aby se zúčastnili tohoto shromáždění. Lišeli se od sebe nejen zjevem, ale i částmi oblečení. Jedni měli obyčejné kožešiny, jiní byli oblečeni do sametu ukradeného vadagům a nadragům. A právě tito válečníci přijeli přes moře jako vyslanci kamenité země Broan Mabden, ležící na severovýchodě kontinentu, na němž se kdysi dávno zrodili první Mabdeni. Král Lir a Brode se opřel rukama o opěradlo trůnu a pomalu vstal. Okamžitě se zvedlo na 500 rukou z poháry k přípitku. Ať žije Lir, král této země. Král nepřítomně odpověděl na přípitek a zamumlal. Ať žije. Podíval se kolem sebe a téměř nevěřícně spodčinul dlouhým pohledem na jedné z dívek, jako by si místo ní představoval někoho jiného. Zamračil se. Statný šlechtic s šedýma, nezdravýma očima, rudou lesklou tváří a hustými černými vlasy. Zvou si, jež se mu kroutily kolem úst a jen částečně skrývaly velké žluté zuby. Vystoupil ze zástupu a postavil se přímo proti strážcům. Měl vysokou helmici s křídly z ocely, mosazy a zlata. Z ramen mu splýval plášť z medvědí kůže. Vyzařovala z něj tak silná autorita, až se zdálo, že je mnohem větší než samotný král, který na něj zhlížel ze svého trůnu.
Hrabě Glandit a Kré? Optal se král. Jmenuji se Glandit, tvůj věrný poddaný. Hrabě z pouštní země Kré. Pronesl povýšeně muž. Velitel Den Ladísiů, kteří zbavili tvou zem té proklaté vadakské havěti a všech jejich spojenců a pomohli také dobít ostrovy na dragu. Jsem bratr psa, syn rohatého medvěda a věrný služebník boha chaosu. Král Lir přikývl. Znám tě, Glandite, věrný rytíři. Glandit se uklonil. Potom bylo chvíli ticho. Mluv, vybídl pak král Glandita. Existuje jeden Šefanův tvor, který unikl spravedlnosti, můj králi. Ještě jeden vadak stále žije. Glandit si uvolnil řemínek svého krátkého koženého kabátce, který přikrýval horní část jeho brnění. Sáhl pod něj a vytáhl dvě podivné věci, které měl uvázané na šňůrce kolem krku. Jedna z těch dvou věcí byla vyschlá, mumifikovaná ruka. Druhá byla malý kožený váček. Obě věci ukázal králi a pravil. Toto je ruka, která patřila onomu Vadagovi. A zde, v tomto měšci, je jeho oko. Našel teď útočiště, na hradě, který leží daleko na západním pobřeží. Ten hrad se jmenuje Moidel a patří mabdenské ženě, markraběnce, ralině a Alomgil. Jí patří země zrádců Livm an Esh, země, kterou chcete zničit, protože vás odmítá podporovat. To vše už se mi řekl, zastavil ho král Lir. Mluvil si také o nějakém kouzlu nebo čarodějné moci, která by mohla zmařit tvůj útok na hrad. Mluv dál. Rád bych vytáhl proti Moidelskému hradu, neboť jsem si jist, že prokletý Korum a ta zrádkyně Ralina se tam ukrývají a myslí si, že jsou v bezpečí před tvou spravedlností. Všechny naše armády putují na západ, odpověděl mu Lir. To znamená, že celá naše síla má jediný cíl – zničit zem Livm an Esh. Hrad Moidel bude náš. Dovoluji si vás poprosit, můj pane, abych byl nástrojem tohoto pádu. Jsi jeden z našich nejlepších velitelů, hrabě Glandite. Rádi bychom, abys to byl právě ty a tvoji Denladísiové, kdo povede hlavní útok. Můj pane, pokud Korum žije, je náš cíl ohrožen. Říkám ti to upřímně. Je velmi nebezpečný nepřítel. Možná mocnější než celá země Livm an Esh dohromady. Zničit ho si vyžádá mnoho sil. Jeden mrzácký vadak? To by tak hrálo. Spojil se se zákonem, vím to jistě. Jeden z mých nadrakských poskoků ho totiž viděl svým druhým kouzelným zrakem. Kde je ten nadrak? Čeká venku, pane. Nedovolil bych si přivést tak ohavnou stvůru do paláce bez tvého svolení. Přiveď ho. Všichni vousatí válečníci se otočili ke dveřím s výrazem, který vyjadřoval odpor i zvědavost zároveň. Jenom stráže zůstali bez hnutí, s pohledem upřeným do neznáma. Král Lir si poposedl na trůnu a gestem naznačil, že chce dolít pohár. Dveře byly otevřeny a objevil se v nich nejasný tvar. Třeba, že vypadal jako člověk, nebyl to člověk. Podobnost se zmenšovala, jak se to šouralo dovnitř. Mělo to tmavý, plochý obličej. Vlasy tomu padaly do čela a vytvářely jakýsi štítek nad obočím. Na sobě mělo to stvoření kabát a kalhoty z tulení kůže. Jak se pomalu blížilo ke Glanditovi, neustále se uklánilo. Bylo velmi vyděšené. Ústa krále Lira se skřivila odporem. Pokynou Glanditovi. Donuť tu odpornou věc, ať mluví, a pak ať rychle zmizí. Glandit přistoupil a uchopil na draga za hrubé vlasy. No tak, darebáku, řekni mému králi, co jsi viděl svým zdegenerovaným smyslem. Nadrak otevřel ústa a začal koktat. Mluv, rychle.
Já vidím i do jiných plánů, než je tento. Viděl jsi i Farn? Viděl jsi i do pekla? S hrůzou se zeptal Lir. Do jiných plánů. Na drak se plaše rozhlédl kolem sebe a kvapně přikývl. I do Ifarnu. Jsou tam bytosti, které se nedají popsat, ale mohl jsem s nimi mluvit. Řekl mi, že Arioch, bůh chaosu. Myslí válce mečů, vysvětlil Glandit. Myslí Araga, velkého starého boha. Řekli mi, že Ariocha, Araga, zabil Korum, Jálen, Irsej, Vadak a že Lord Arkin, bůh zákona, nyní znovu vládne pěti plánům. Na drakův hlas se vytratil. Řekni mému králi vše, vybídl jej ostře Glandit a znovu zatáhl toho ubožáka za vlasy. Řekni, co ses dozvěděl o Mabdenech. Řekli mi, že se bůh Arkin znovu vrátil a pokusí se opětovně získat svoji moc nad světem. Ale potřebuje k tomu smrtelníky a z nich nejdůležitější je tento Korum. Domnívají se, že většina lidí z Levm an Esh bude také sloužit Arkinovi, neboť již dlouho znají způsoby šefanů. Všechna naše podezření byla správná, triumfoval král Lir. Děláme tedy dobře, když se připravujeme na válku proti Levm an Esh. Budeme bojovat proti těm, kteří se neoprávněně nazývají zákonem. Souhlasíš, že je mou povinností zničit Koruma? Zeptal se vítězoslavně Glandit. Král se zamračil. Potom se podíval přímo na Glandita. Zajisté, řekl a dodal znechuceně. A teď odveď svého páchnoucího věžce z této síně. Je čas zavolat psa a medvěda. Vysoko, až u samé střechy, seděl malý okřídlený kocour a cítil, jak se mu ježí srst. Nejraději by už dávno opustil síň, ale přece jen se ještě přinutil zůstat. To kvůli svému pánovi, Járy a Konelovi, který mu uložil sledovat vše, co se bude dít na tomto proklatém shromáždění, krále Lyra. Válečníci se nyní shromážděli podél zdi. Dívky zmizely. Lyr opustil svůj trůn, takže střed velkého sálu zůstal prázdný. Nastalo ticho. Poté Lyr, stále obklopen stráží, tleskl. Dveře velkého sálu se otevřely a dovnitř byly vtaženi zajatci. Byly mezi nimi malé děti, ženy a několik sedláků. Všichni byli sliční a všichni byli vyděšení. Vjeli do sálu ve velké kleci s proutí. Některé děti naříkali. Dospělí se ani nesnažili děti utišit, jen se pevně drželi klece a v beznaději zírali do sálu. Oho, vykřikl král Lir. Tady je potrava pro psa a medvěda. Pořádná strava. Chutná strava. Kochal se jejich hrůzou. Vykročil a následován stráží došel až ke kleci. Prohlížel si vězně a olizoval si přitom rty. Nechtě jídlo uvařeno, přikázal. Ať je vůně masa cítit až v pekle. Ať podráždí chutě bohů a přiláká je k nám. Jedna z žen začala hystericky křičet. Některé další omdlely. Dva mladíci sklonili hlavy a vzlikali hrůzou. Jedině děti hleděli nechápavě z klece. Vyděšeni uvězněním a je nikoli osudem, který je očekával. V horní části klece byla oky protažena silná lana, za která začali bojovníci mohutně tahat, až vytáhli klec pod střešní trámy. Okřídlený kocour se hbitě přemístil, avšak dál pozoroval dění. Přímo pod klec přitáhli obrovský kotel. Klec se povážlivě naklánila, jak se v ní zajatci, šílení hrůzou, zmítali. Oči přihlížejících válečníků planuly vzrušením. Kotel byl plný do běla rozžaveného uhlí, na které sluhové vylili z připravených džbánů olej, takže plameny okamžitě vyšlehly do výšky a začaly olizovat klec.
Z klece se ozvalo hrůzostrašné skučení a potom celou síň naplnil nervy drásající, přerývaný zvuk. Král, Lir a Brode se dal do smíchu. Také Glantit a Kré se začal smát. Ostatní hrabata, vévodové a kapitáni, všichni se začali smát. Nářek brzy ustal a místo něj naplňoval síň jen praskot ohně a zápach škvařícího se lidského masa. Také smích se vytratil a ticho naplnilo síň plnou válečníků, kteří teď stáli a tiše očekávali, co se bude dít. Daleko za hradby hradu Kalenvir, daleko za město, se tehdy nesl tmavou nocí ten hrůzostrašný nářek. Kocourek se znovu protáhl po trámu až k otvoru, který spojoval sál s chodbou, kterou přišel. Řev zase sílil a zdálo se, že plameny schladly. Pak opět vyšlehly. Síň se zahalila kouřem. Ozvěnu nářku bylo slyšet všude. Stoupala a znovu se vracela, když už se zdálo, že zanikne. Ozvala se ještě hlasitěji. A potom se najednou spojila s podivným řevem. Byl to řev velkého psa a velkého medvěda, hrozných a obávaných mabdenských bohů. Síň se chvěla hrůzou. Nad prázdným trůnem se objevilo podivné světlo. Až konečně, obklopena září nepříjemných a nepojmenovatelných barev, se na žlutém podstavci zhmotnila silueta tvora. Natahoval čenich a větřil kolem ve snaze objevit nějakou pochoutku. Byl to obrovský pes. Strašlivě páchl. Stál na zadních nohách, jakoby parodoval ty, co ho pozorovali, a celý se třásli hrůzou. Znovu zavětřil, vyrazil ze chřtánu podivný zvuk a potřásl chlupatou hlavou. Do síně však zvenku přicházel ještě jeden zvuk. Jakási směs bručení a táhlého řevu. Byl stále hlasitější a hlasitější. Když ho pes uslyšel, nastražil uši, zvedl hlavu a přestal větřit. Na druhé straně trůnu se objevilo tmavě modré světlo. Získalo tvar medvěda. Velkého černého medvěda s dlouhými černými zatočenými rohy, vzrůstajícímu z hlavy. Otevřel tlamu a vycenil ostré tesáky. Natáhl se ke spálené kleci a strhl ji dolů. Oba dva, pes i medvěd, se pak společně vrhli na obsah klece a cpali si tlamy spáleným lidským masem. Vrčeli a funěli, div se nezardousili. Z rozdrcených kostí jim po tlamách stékal morek. Když skončili hrůzostrašnou hostinu, usadili se na podstavci trůnu a svýma divokýma očima pozorovali kolem stojící vystrašené smrtelníky. Primitivní bozy primitivního národa. Tehdy poprvé vystoupil král Lir a Brode z kordonu svých chráněnců a zamířil ke trůnu. Padl na kolena a prosebně vztáhl ruce k psovi a medvědovi. Mocní bohové, vyslyšte nás, zasténal. Dozvěděli jsme se, že bůh Agar byl zavražděn naším nepřítelem, Šefanem, který se spojil s nepřáteli ze země Levm an Esh, zaplavené země. Jsme ohroženi a tím je i vaše vláda v nebezpečí. Pomůžete nám, bohové? Pes táhle zavrčel. Medvěd zafuněl. Pomůžete nám, bohové? Pes vrhl divoký pohled do sálu a zdálo se, že stejně divoký výraz mají i tváře všech bojovníků v síni. Byl potěšen. Potom promluvil. Víme o tomto nebezpečí. Je větší, než si myslíte. Jeho hlas zněl sýpavě a jen těžko mu procházel hrdlem. Budete muset rychle soustředit svou moc a sílu a vyrazit na nepřátele. Chcete-li si udržet svou pozici a stát se silnějšími. Naši vojevůdci jsou již shromážděni a jejich armády se k ním přidají zde v Kalenviru. To je dobře. Pak vám tedy můžeme pomoci. Pes otočil hlavu na svého druha medvěda.
Jeho hlas byl ostrý, ale dobře srozumitelný. Naši nepřátelé se budou také snažit najít pomoc, ale budou to mít mnohem těžší, protože bůh Arkin je ještě slabý. Arioch, kterého vy nazýváte Aragem, se musí znovu vrátit na své právoplatné místo a vládnout těmto plánům. Avšak má-li se tak stát, musí znovu dostat svoji podobu a my pro něj musíme nalézt nové srdce. Existuje jenom jedno srdce a jedna podoba, která se pro něj hodí. Je to srdce a tělo Koruma, knížete v šarlatovém plášti. Složitá kouzla budou zapotřebí, až Koruma zajmete. A on musí být zajat. Nemá být zavražděn? Ozval se nespokojený Glanditův hlas. Proč ošetřit? Vykřikl podrážděně medvěd. Glandit se otřásl hrůzou. My teď odejdeme, řekl pes. Naše pomoc přijde brzy. Povedej někdo, kdo je poslem velkého starého boha, vládce mečů z vedlejšího plánu, královny Xiombark. On vám řekne víc než my. A pak pes a medvěd zmizeli. Jen zápach uškvařeného lidského masa stále ještě zaplňoval velkou síň. Ozval se rozechvělý hlas krále Lyra. Přineste pochodně! Přineste pochodně! Dveře do velkého sálu byly stále ještě otevřené a propouštěly dovnitř slabé měsíční světlo. V tom světlo bylo vidět podstavec s trůnem, napůl schořelou a rozervanou klec a vyhaslý kotel. A také klečícího krále, který se třásl hrůzou. Lyr a Brode vypoulil oči, když mu strážci pomáhali na nohy. Bylo jasné, že se mu příliš nezamlouvá skutečnost, že bohové hodili celou odpovědnost na něj. Prosebně se zadíval na Glandita. Ten vzrušeně dýchal, jako pes nad čerstvě ulovenou kořistí, a záhadně se usmíval. Tehdy se kocourek vrátil do chodby, proběhl do věže a vydal se na namáhavou cestu na hrad Moidel.